Ahoj, ahoj, chci vám tady představit, co jsem si teď koupila tuhletu sobotu. Byla jsem v Artikonu. Myslela jsem si, že tam jdu jen pro 2 bílé akrylové barvy a dopadlo to, že jsem si koupila set olejových barev ředěné vodou. Jsem z toho šťastná, protože jsem si je strašně dlouho přála. Teď vám tady ukážu, jak jsou ty tuby velké a že jich tam je hromada. Představím vám bílou. Koukejte na to je prostě krása. No a potom vám tady ukážu, pro co jsem šla. Akrylová barva bílá, tu jsem si vzala 2krát, potom jednu zelenkavou, kdybych chtěla malovat krajinky a detaily, a potom tady tuhletu modroučkou. No a nakonec jsem si vzala lak matný na akrylové barvy. Tak, můžete vidět. A to je prozatím všechno, takže se mějte.